Není jednoduché se připravovat, když vlastně nevíte na co a na kdy. Přesně v této situaci je obránce Detroit Red Wings Filip Hronek. Ten už několik týdnů maká pod dohledem kondičního trenéra Jaroslava Svobody. Tak určitě to není optimální, hlavně pro ty týmy, které měli do playoff, už to se doblížilo do finiše a určitě pro ně to ještě o dost těžší než pro nás, protože my jsme neměli vlastně šanci už na playoff a takže nás se to jakoby, když to tak blbě řeknu, moc netýká tady to, ale když se začne pokračovat, tak pro ty ostatní týmy to bude asi hodně náročné. A je to tak, je to taková trošku volba nás kondičáků, aby jsme si usmysleli, jestli toho kluka budeme chtít opravdu zase v něčem posouvat dál a tím mu třeba utlumíme některé vlastnosti, které třeba zase to OK potřebuje, anebo jestli ho budeme udržovat v úzovkách v té kondici, kdy může i za týden znova třeba naskočit na led. Takže je to teďka taková trošku Sofína volba, taková otázka. Který ten směr ten kondičák si vybere podle těch zpráv, které přichází zase z NHL. Trénovat začal chvíli po svém návratu z Detroitu. Ze Spojených států odjel brzy po přerušení sezóny. Tak já hned vlastně, jak jsme dostali povolení, že můžeme letět domů, tak jsme si s Filipem za děnou koupili letenky a vlastně ten den jsme ještě odletěli a dal jsem si pár týdnů volno a pak jsem začal zase trénovat. Jo, tak máme to rozvržené na nějaké bloky, aby kdyby se začal hrát zase, tak abych byl připravený a pokud ne, tak abych se připravoval už na další sezónu. Tak vzhledem k tomu, než by ty hráči měli nastoupit na led, tak pokud vím, tak by je čekala stejně 14-denní karanténa plus nějaký 14-denní přípravný kemp, takže tam je ještě měsíc vlastně před startem té fáze na tom ledu nebo těch zápasů. Takže my úplně extra nic přizpůsobovat nebudeme. Od čeho jsem ustoupil, je takový ten opravdu velký objem té přípravy, takže tam, aby jsme toho Filipa úplně nevyšťavili, aby pořád byl schopný na tom ledě nějakým způsobem fungovat. Ale jinak jsme najeli vlastně na přípravu takovou standardní předsezónní přípravu. Stále ještě neskončená sezóna NHL se mu povedla. V 65 zápasech zapsal 9 gólů a 22 asistencí. V posledních 5 duelech trávil na ledě v dresu rudých křídel v průměru hodně přes 25 minut. Co mu to ale bylo platné, když týmu se nedařilo? Tak hlavně tam je to o tom, že týmově se moc nedařilo, takže ono pak to individuálně se hůř hodnotí, ale určitě to nebylo to špatný, ale určitě to mohlo být ještě o něco lepší a hlavně vyhrávat by to chtělo víc. Není to vůbec příjemný prohrávat takhle často a je to náročný na tu hlavu. Detroit kdysi královal NHL, dnes je na chvostu. Kdy se to zase otočí k lepšímu? Záleží, co se přivede za hráče, kdo se draftuje, jak se budeme všichni zlepšovat. Takže tam je hrozně moc možností. Filipa Hronka mrzí i zrušené mistrovství světa. Loni byl vyhlášen nejlepším obráncem šampionátu a i letos chtěl týmu pomoct co nejvýš. Jo, tak těšil jsem se už vlastně, když jsme neměli šanci na postup, tak jsem se bavil s trenérama a s manažerem nároďáku o tom a určitě jsem se těšil a těšil jsem se i na kluky, že se s nima zase vidět po roce. Filip Hronek je v kontaktu se svým agentem i spoluhráči. Ze zámoří ale stále nemá jasné informace. Tak v ideálním případě začít hrát, ale je to náročný, protože každý den to je vlastně je to jinak a jednou je to, že se začne hrát za 14 dní třeba a pak zase za 2 měsíce a takže se to hodně mění, nikdo moc jako nic přesného neřekl. Asi nejvíce mluví o tom, že by se sezóna měla dohrávat ve 4 městech po divizích. Hlavní část zatím teda a normálně asi v těch konferencích, ta celá konference by byla na jednom zimáku, tam by se to dohrálo každý 5 zápasů, myslím. A pak by se šlo do playoff bez diváků. A pak by se přidávali postupně diváci, asi tak. Ne. A dovede si Filip Hronek představit zápas v prázdné hale? Tuhle zkušenost mají i hokejisté Mountfieldu, tedy klubu, odkud Filip Hronek do zámoří odešel. Hradec Králové si hru bez diváků vyzkoušel v předkole playoff. Bylo to divný, na ten zápas jsem se zrovna koukal, ale bylo to úplně, nedovedu si to představit hrát. Hraje se to pro diváky hlavně a
prostě k tomu patří.